Jdeme na to. Odbočte vpravo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Tak to byla bezva jízda. Všechno je připraveno, můžeme jet. Fajn, vyrážíme. Odbočte vlevo. Držte se vpravo. Na kruhovém objezdu použijte třetí výjezd. Teď sjeďte. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Jeďte rovně.
Jeďte rovně. Jeďte rovně. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Jeďte rovně. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Odbočte vlevo. Dorazili jste do cíle.